Dobrý den, mé jméno je Veronika Šindlářová a vítám vás, diváky O2 TV Sport a Orange TV, při pravidelném sledování pořadu Cvičíme s Veronikou. Dnes je tady se mnou Veronika a zástupce hokejové a tenisové redakce a komentátor O2 TV Sport. Libore, cvičíš doma v karanténě? No tak vzhledem k tomu, že mám problémy s plotínkami, tak musím cvičit pravidelně, ale co se týká aktuální situace, tak chodím běhat, ačkoliv to teda nesnáším, ale vzhledem k tomu, že veškerá sportoviště jsou zavřená, tak chodím běhat, jako strašně mě to nebaví, jako extrémně mě to nebaví, ale aby člověk něco dělal, tak odchodím. No. Takže tady ta forma cvičení je pro tebe OK, budeš cvičit s námi. Je naprosto úžasná a budu cvičit s tebou i u televizních obrazovek, budu se na sebe dívat, jak jsem špatný a budu to vylepšovat do těch dalších dílů, abych byl lepší. Tak pojďte cvičit s námi a pojďte opět zlepšit svoji kondici. V dnešním díle v zahřátí využijeme jakoukoliv překážku a my k tomu budeme potřebovat svoji vlastní obuv. Takže my sundáme boty, dáme si boty lehce před sebe, aby nám pouze znázorňovali pomyslenou překážku a jdeme nohama od sebe k sobě. Pokud zvládám, tak můžu zvýšit tempo a zvedat kolena. Dobře, zapojím ruce do pohybu. Ještě posledních 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a povolím si. Můžete opět zůstat v té poloze, že jste lehce za botami, popřípadě mezi nimi, to je ta složitější varianta. Jdeme od sebe, poskokem k sobě. Zase tempo podle sebe. Pokud si troufnete, můžete jít mezi obě boty a zvednout i víc nohy nahoru. Ještě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Povolím. My jsme se zahřáli, tak ještě jednou opakujeme celé cvičení. Takže buď máme boty lehce před sebou a nebudeme mezi ně. Opět zvedám nohy, kolena nahoru. Tempo podle sebe, podle svých vlastních možností. Pojďme ještě do pohybu, poslední 4, 3, 2 a povolím. Opět boty před sebou, nohy poskokem od sebe do rozložení a opět k sobě do snožení. Tempo volím podle sebe. Dobře. Pokud zvládám, můžu přidat i paže do pohybu. Je ta práce trošku komplexnější a akční. Poslední 4, 3, 2, povolím. Na chvíli vydechněte, my jdeme na posilovací část. Boty máte před sebou. Vycházím z té polohy kliku. Tak maximálně dlaně stopu, stopu a půl od těch bot. Pokrčím lehce v kolenou. Snažím se vytáhnout k jedné botě, ke druhé, šikmo a šikmo. Takže dvakrát vytažení rovni a dvakrát vytažení v tom šikmém směru. Opět rovni, rovni, šikmo, šikmo. Dobře, rovni, rovni, šikmo, šikmo. Ještě naposledy rovni, rovni, do šikma, do šikma. Povolím, my si malinko stížíme tu polohu, jdeme do podporu na předloktí, opět je na vás, jestli zůstanete na kolenou, to je ta jednodušší varianta, úplně stejný pohyb, opět do šikma, anebo jestli vytáhnete kolena nahoru, nechám na vás. Tady spíše volíme plynulejší tempo, s výdechem se snažím vytáhnout paži vpřed. Nejde tolik o výšku té paže. Opět rovni, rovni, šikmo, šikmo. Poslední opakování před vámi. A povolím. Jsme opět s tou polohou těla nahoru. Boty před sebe. Tentokrát stoupnem mezi boty. Jdu do unožení stranou. Vrátím zpět. Opět unožím. A vrátím zpět. Můžete zapojit ty paže do pohybu.
Po případě paže v týl, ať udržíte rovná záda, lokty od sebe. Pojďme ještě pár pohybů. Jedna noha výrazně napnutá, druhá pokrčená. 4 doby, vrátím. 3, vrátím. 2 a povolím. Jdeme s pohybem dolů. Využijem tentokrát jenom jednu botu. Jednodušší varianta, opět pevný střed, stažená ramena dolů, otevřený hrudník, nohy na zemi. Předávám z jedné paže do druhé, snažím se neprohybat. Výdech, nádech, výdech, nádech. Pokud zvládám, volím složitější variantu. A pokud ještě zvládám, tak dopínám nohy. Takže nechám na vás, jakou variantu zvolíte. Opět výdech, nádech, výdech, nádech. 8, 7, hezky, 6, 5, 4, 3, 2 a povolím. Ještě zaměstnáme to břicho na chvíli. Opět se vracím do té stejné polohy. Můžou být nohy opět odlepené od země nebo zůstávají na zemi. Z té vnitřní strany zvedám jednu nohu, měním botu pod kolenem. Pokud zvládám, tak obě dvě nohy odlepím od země. Výdech, hop, hop. A pokud ještě zvládáte, tak vyšší level, že snížím tu polohu těla a polohu nohou. No pojďme, pojďme ještě. Posledních 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Povolím. To je pro dnešek vše, já vám moc krát děkuji a těším se na další díl cvičení s Veronikou.